Tak dobrý večer vám všem tady ve Skautském institutu. Pěkný, pěkný den i vám, kdo se třeba na nás díváte ze sestřihu z dnešního večera. Já jsem moc rád, že vás tady můžu přivítat na dalším díle z našeho cyklu s názvem Skautská vize, kdy se potkáváme se zajímavými osobnostmi, které se ve svém životě někdy potkali se skautingem. A jsem moc rád, že dnes mohu přivítat našeho dnešního hosta, který je historik umění, teoretik umění, Ladislav Kessner Váška. Ahoj. Já jsem moc rád, že jsi z našeho času dorazil si dneska večer. Já jsem tě uvedl těma slovama teoretik umění, historik umění a když jsem procházel to všechno o tobě, co se dá najít, tak ten záběr toho, co děláš, je opravdu obrovský. Ale říkal jsem si, na co by si tě chtěl zeptat jako na první otázku. Když se vlastně takhle intenzivně tím tématem umění zabýváš, píšeš o tom knihy, přednášíš o tom, jestli ty sám si měl někdy takový jako velký půzení třeba jako tvořit. Něco určitě jako napsat knihu umění je samozřejmě velký umění, to určitě, ale něco jako třeba kreslit, malovat. Jasně. Já bych napřed chtěl ti poděkovat za pozvání, na který jsem se velmi těšil a skutečně jsem moc rád, že tady můžu dneska být. A rovnou k té otázce. Ano, ale to, co já se trochu snažím dělat, je fotografie. Já jsem naprostý dysgrafik, neumím nic nakreslit. Já mám malé děti, teďka 6 a 4 roky, který umějí, prostě já, když mám za úkol něco namalovat, prostě totální katastrofa. Vždycky tomu tak bylo. Ale od nějakých 20 let jsem fotografoval a pro mě to, a docela vážně, jako skutečně to bylo, jako, tak samozřejmě jako s nějakýma přestávkama, někdy jsem na to měl mít méně času, někdy víc času a fotografuju do dneška, teďka zase trochu víc a pro mě je to taková skutečně jako naprostý uvolnění, protože párkrát už někdo říkal, že bych třeba mohl zkusit nějakou výstavu, já říkám ne, prostě pro mě je to fakt jako kratochvíle, takže jo, jestli teda je v tom nějaká kreativita, to nevím, ale pro mě je to ta fotografie. Malování, kreslení, no to prostě mě fakt bohem dáno nebylo, prostě to ne. Tobě těma rukama těch děl nebo před těma očima se ti střídá strašně moc. Nemáš pocit, že začíná se ta umělecká ambice, vlastně, jako, že teda to neskončí v tom šuplíku, ale pak se to vůbec tak tobě jako historikový umění někdy dostane, protože to asi nějaká taková jako ambice tam u toho člověka musí být, že to vlastně za to umění začne jako vydávat. Je hlavně třeba rozlišit to vlastně starý umění před moderní dobou. Tam samozřejmě mohla být nějaká ambice, ale ty lidi to dělali, v podstatě to bylo jejich řemeslo. Oni prostě měli nějaké umělecké školení, vyškolili se jako malíři, vyškolili se jako grafici, vyškolili se jako sochaři a měli nějaký patrony a pracovali na zakázku, čili pro ně to byl způsob obživy prvořadě. A samozřejmě až teda, já nevím, někdy v renesanci, naopak třeba v Číně, to bylo ještě o něco dřív, někteří z nich jako začali se sami sebe považovat za nějaký prostě umělce nebo za kohosi, kdo je obdařen a kdo vlastně by chtěl sdělit něco, nějakou svoji vlastní vizi. Ale dlouhou dobu to umění bylo de facto způsobem obživy, prací na zakázku. Čili a pak teprve vlastně v moderní době, v modernismu přišel ten zlom, kdy vzniknul ten kult toho umělce, potažmo teda geniální umělce, nepochopeného umělce, který naopak nepotřebuje toho patrona, nepotřebuje to odbytiště. V těch extrémních případech je mu jedno, jestli vlastně to umění má nějaký publikum, jestli tím někoho osloví, ale prostě tvoří, protože je vlastně má nějaký půzení, nutkání, nějakou potřebu něco sdělit nebo něco vyjádřit. A dneska je to mnohem komplikovanější. Dneska samozřejmě tím uměním se živí víc lidí než kdykoliv dřív v historii a nelze to, žádným způsobem to nelze prostě zjednodušit. Potkal jsem umělce, žijící umělce, pro který doopravdy ta tvorba je nějakou životní nutností, posedlostí, potřebou. Pak je velká spousta lidí, pro který je to doopravdy jenom prostředek obživy. A mezi tím samozřejmě u většiny je to nějaké jako spojení obojího. To znamená, že prostě chtějí tvořit, je to pro ně nějaký způsob komunikace se svým okolím a tak dále, současně prostě pragmaticky se potřebují něčím žít. Mimochodem většina třeba českých umělců i dobrých umělců, který znám, tak má nějakou práci, takzvaně civilní, třeba přednášejí, prostě jsou profesoři nebo
asistenti na vysokých školách. Čili ty individuální motivy jsou velmi různý a v té dnešní době to nelze skutečně ze všeobecnit, ale spíš já jsem trochu cynik v tomhle. Rozhodně je víc těch, pro který to umění je prostředkem nějaký obživy, než těch, který, to je velmi malá menšina, myslím, lidí, kteří by byli natolik oddaný nějaký svojí osobní vizi nebo potřeby něco sdělit a neohlíželi se vůbec na nic jiného. Já tomu si říkám, připadá nesmírně zajímavý, taky nedávno jsme se o tom s někým bavili, jak ta tvorba je takovým způsobem opravdu jako vyjádření se bez ohledu na to právě, jestli máš nějakou uměleckou ambici, nebo naopak bez ohledu na to, jestli to je jeho řemeslo, a že to nějakým způsobem k tomu životu patří a že každý ten člověk má blíž k nějaký, jako jakýsi formě, že prostě někdo fotí, protože mu to jako jde, někdo prostě maluje, někdo jako radši píše. Jaký máš pocit, že ta tvorba má roli prostě v životě běžného člověka? Tak otázka je tvorba a umění, protože spousta lidí něco vytváří, zaplať pánu, prostě se něco prostě kutí, sestavuje. Já jsem třeba nedávno udělal v Rudolfinu velkou galerii, velkou výstavu, která se jmenovala Model, pojmu model ve výtvarném umění, kde byla řada významných světových umělců. A zajímala mě tam ten vlastně ta vazba k tomu modelářství, kterým se zabývají prostě miliony lidí. Prostě spousta dospělých chlapů, kteří mají rodiny a všechno, a přitom si doma kutějí, vytvářejí si něco. Čili ta tvorba je velmi široká. A tvorba je jedna věc a umění je druhá věc. Umění v podstatě je věcí společenského konsenzu. Umění je prostě to, na čem se shodneme, že je umění. Takže když Marcel Duchamp vzal teda ten známý Pissoir, postavil ho na sokol a prohlásil, že to je umělecký dílo, Pissoir se stal uměleckým dílem. Čili velká většina toho, myslím, co dneska vzniká a o čem se baví kritice, jestli věci umění jako umění, dle mýho názoru nejsou příliš zajímavý díla, chybí tam jak nějaká vizuální zajímavost, chybí tam nějaká myšlenka, ale prostě patří to do světa umění. A vedle toho je ta obrovská, mnohem širší sféra nějaký volný tvorby, kam patří prostě lidi, kteří si dělají tetování, body painting, fotografii, modelujou si něco, vyšívají si a tak dále. A můžou mít menší nebo větší ambice a důvody, proč to dělají, jsou různý. Někdo skutečně má nějaký nutkání, že chce udělat něco hezkého, někdo chce zabít volný čas, pro někoho to může být jenom nějaký třeba vyústění nějakého třeba neurotického impulzu. Ty motivy jsou velmi, velmi různorodý a stejně tak prostě to, že většina těchto lidí nemá potřebu se prosazovat do nějakého širšího povědomí, prostě dělá se to pro sebe nebo pro nějaký omezenou komunitu, rodiny, přátel, kamarádů, a nebo nějakých prostě malý komunity. Já nevím, fascinující komunity třeba lidí, kteří dělají body painting. Jsou neuvěřitelné věci, to nikdo nepovažuje za umění, ale oni mají svoje soutěže, oni mají prostě svoje mezinárodní setkání. Prostě jsou to takový prostě uzavřený komunity lidí. Čili ty motivace psychologicky jsou prostě velmi, velmi různorodý. Je to zvláštní, jak si uvedl toho Duchampa, že s tím Pissoirem taková jako známá věc. Když člověk vedle sebe postaví toho Michelangelova Davida a pak ten Pissoir a vlastně obojí to spadá do nějaký sféry toho umění, tak by skoro člověk až chtěl říct, že prostě to jak teda je ten společenský konsenzus na tom, co je umění, jestli to trochu nedegraduje prostě. No, já bych to jako jedna podstatná věc, kterou já říkám svým studentům, můžu se mýlit, je to můj názor, ale všichni žijící umělci, s kterými jsem se setkal a který já považuji za zajímavý nebo dobrý, zvládli to řemeslo. A já považuji za prostě jedna věc je mít nápad, ideu nebo být osvícen. Druhá věc je zvládnout to řemeslo. To řemeslo může být samozřejmě jakýkoliv. A samozřejmě dneska většina lidí, kteří se považují, tak říkají, že umělce projde nějakým uměleckým školením, ale to ještě neznamená, že zvládli to řemeslo. A zase můj osobní názor je, že problém nebo dokonce metla současného umění je o tom, že prostě řada lidí to řemeslo nezvládne, neumí. Dokonce se to vydává často dneska za nějakou vlastně výhodu, nebo že vlastně na tom nezáleží. Ale vezměte si video třeba, jo. Dneska samozřejmě každý, kdo má teda mobilní telefon nějaký lepší nebo foťák, tak umí natáčet video, prostě kde kdo natáčí videa. Na jednu stranu obrovská demokratizace, to je fajn. Na druhou stranu třeba, když takhle jenom za ten rok vidím třeba výstavy absolventů akademií nebo uměleckých škol v Čechách,
videotvorba, tak je tam vidět ve řadě případů prostě třeba dobrý nápad, ale zoufalý prostě neznalost fakt toho řemesla, jo, což ta škola nenaučí. A já, pokud jsem měl tu možnost mluvit skutečně s umělcema, který považuji za významný, zajímavý, tak vždycky tam byla ta odanost tomu řemeslu, jo, a toho, že se naučili to řemeslo. To může být olejomalba, to může být prostě nějaká práce se sochou. A často ty lidi experimentují, nejenom, že prostě se naučí tu techniku, ale nějakým způsobem ji rozvíjí a tak dále, prostě zvládnou to médium toho vyjádření. Jo. A to je strašně, strašně. A platí to i o počítačovém umění. Já mám třeba výbornou kamarádku, skvělou počítačovou umělkyni, ale ona doopravdy se naučila prostě x programů, vlastně komplikovaných, doopravdy složitých, studovala to na zahraničních školách, prostě zvládla jako to, co umí pětkrát víc, než umí průměrný programátor. Jo. Čili naučit se to médium, kterým jehož prostřednictvím se chci vyjádřit, to je základ. A pro mě to je třeba takový velmi provizorní, ale jednoduchý dělítko, že často prostě funguje to tak alespoň pro mě. To, co je nezajímavé jako umění a kde, co mě osobně nějakým způsobem neoslovuje, tak velmi často je tam vidět, že prostě, že to je řemeslně nezvládnutý, že ten člověk prostě to neumí udělat. Tak už jsme to povídání našli právě tímhle s tím tématem, co je umění, kde je ta hranice. Teď to byla taková velká mediální kampaň s těma červenýma trenýrkama, říká se, že to umělecká skupina Stohoven vyvěsila červený trenýrky a že to je v zásadě začátek jakéhosi uměleckého procesu, kterýmu oni říkají mediální objekt. Jak se k tomhle tomu třeba stavíš? To vlastně já mám velmi vyhraněný názor, který nebude specifický. Já pro mě nikdy ty Stohoven neoslovovali, nezajímali. Já to považuji za prostě typický produkt, něčím výjimečný, který ve světě najdeme řadu prostě podobných příkladů, který se nazývá uměním, ale s uměním vůbec nic nemá co dělat. To je prostě mediální akce, která patří do mediálního světa, s uměním to vůbec nic tam není. Prostě vizuálně dobře, ano, je to legrácka, jako jasně zasměju se, prostě trenýrky, a protože mě ten objekt toho žertu je nesympatický, tak mi to polechtá na bránice a ano, řeknu si, jo, to je dobrý, fajn, jako tom, ale to s uměním nemá co dělat. To je prostě velmi, a já teďka nevím, já je osobně neznám, nebo znám jednoho z nich, ale nemám, já je teďka je nechci podezírat z něčeho. Možná ty kluci myslí upřímně, já bych spíš myslel, že to mají vykalkulovaný, jo? Že to je, oni, řekněme i třeba v této akce, to je mě na tom lehce sympatický, trochu nesli kůži na trh, jo? Možná dostanou nějakou mastnou pokutu, možná třeba dostanou 100 hodin veřejných prací, tak tohle je mě na tom sympatický, že tam je teda nějaká ochota se osobně angažovat. Ale samo o sobě, to je prostě, jako oni říkají, jak chtějí stimulovat veřejnou diskuzi, jak chtějí, ale co prostě, nejsem první, kdo to říká, o tom se psalo všude, prostě na mediálních sítích a v tom prostě, kdo s tím Zemanem nesouhlasí, kdo mu jako je prosmích, tak jako ten si ten svůj názor nezmění a ten, kdo ho obhajuje a kdo ho považuje za skvělého prezidenta, jako to žádnou diskuzi nebude stimulovat. Čili to je prostě, to je takový, jako je to žert, je to sranda, jako je to příjemný, člověk se zasměje, uvolní se, ale prostě s uměním to nemá, to je mýho názoru, vůbec nic společného. To též David Černý třeba. On tady bude, za týden tady bude hostem právě Romantic, tak se ho na to taky zeptáme, uvidíme, třeba nám to nějak vysvětlí ještě. Já bych se možná teď chtěl dostat možná k jedné takové oblasti, kterou ty se zabýváš, a asi je to poměrně komplikovaná oblast, ale mě připadá nesmírně zajímavá, to je oblast neuroestetiky. Já nevím, jestli to nazývám jako úplně správně. Když jsem si o tom něco snažil nastudovat, tak jsem, mám pocit, že jsem pronik opravdu jenom kousíček do té oblasti. Poslouchal jsem jednou tvojí přednášku na to téma. Vůbec nemůžu říct, že jsem porozuměl všemu, ale jestli to chápu správně, tak je to pro nějaké téma, kdy se zabýváš tím, co se děje vlastně v hlavě člověka, který se dívá na nějaké umění, na nějaké krásno. Jak jsme v tomhle tom vlastně jako daleko? Dokážeme vůbec tyhle ty procesy v hlavě člověka nějak uchopit? Já začnu jenom maličkou oklikou, ale ne velkou, protože vím, že všechny řečníci, kteří utíkají, tak to není dobrý. Já jsem se k tomu dostal, protože já jsem byl strávil 20 let v muzeu, byl jsem kurátorem v Národní galerii, pak jsem zástupce ředitele Národní galerie a mě samozřejmě zajímalo, proč lidi chodí na výstavy málo, co by se mohlo udělat pro to, aby chodili víc. A když jsem psal svoji první knihu někdy před 20 lety, vlastně, který se snažila dívat na muzeum jako na nějaký prostor vidění,
tak jsem si uvědomil, protože nestačí teda, co si přečtu z té oblasti psychologie a tak dále, že mě to zajímá více, že prostě musím se opravdu do toho problému ponořit hlouběji. A to mě vedlo k tomu, že jsem s nějakýma 15 lety začal se fakt intenzivně zajímat teda nějakým průsečníkem mezi výtvarným uměním a psychologií a dneska i neurovědama. A to, co mě zajímá, velmi jednoduše řečeno, je to, co můžou dnešní experimentální metody a vědy o mozku a mysli, které prožívají obrovský dynamický rozmach, jak můžou posloužit historii umění, jak můžou posloužit nějakému procesu toho, aby prostě to umění pochopilo více lidí, aby z něho získali nějaký prožitek. A zprvu jsem se tím zabýval teda teoreticky a pak jsem před nějakou dobou se začal scházet se skupinou lidí z Pražského psychiatrického centra, což jsou neurovědci, psychiatři a psychologové. Začali jsme dělat nějaký skromný experimentální pokusy a když to Pražské psychiatrické centrum se transformovalo letos do Národního ústavu duševního zdraví, což je veliký, nová vlastně neuropsychiatrická instituce, tak mě pozvali, abych tam k ním teda přišel a vytvořil vlastní výzkumnou skupinu, která se jmenuje Obraz, mysl, mozek. Čili to je dneska hlavní předmět mý vlastně badatelský práce, která je tak trochu, jsou to ještě trochu dějiny umění, ale je to někde mezi teorií obrazu, filozofií, mysli, neurovědama a psychologií. A zajímají nás ale nejenom umění, zajímají nás prostě obecně schopnosti, nebo to, jakým způsobem můžeme pomocí experimentálních metod a nějakých objektivních vědeckých metod zkoumat to, jak lidi odpovídají a reagují na nejrůznější typy obrazů, nejenom uměleckých, ale třeba mediálních a tak dále. A máš pozor, já vím, že to je možná taková otázka, která vím, že ekvivalentem by bylo mohlo být otázka, jestli jako se dá vysvětlit vědecky existenci Boha, ale je opravdu nějaká vize toho, že by se dal dojít k tomu, co ten člověk opravdu prožívá, nějak to popsat, co se mu v té hlavě odehrává v momentu, kdy prostě hledí na něco, co je krásný, jako popsat vědecky ten dojem nebo ten proces? Ano, ale to, co nás zajímá nejvíce, co je nejtěžší, já tady trošku zase to vemu maličko ze široka, to vlastně, co je pro mě osobně naprosto fascinující otázka a co mnozí jsou lidi, kteří říkají, že to je nejtěžší otázka vědy. Vztah mezi vědomím, naší subjektivitou a tělem nebo mozkem, protože všichni z nás mají samozřejmě tělem a mozkem a tělo a mozek je možný objektivně zkoumat pomocí vědeckých metod. Je možný prostě mozek rozpitvat u mrtvého člověka, je možný s řadou technik a metodologií, kterých třeba my používáme, jako je funkční magnetická rezonance, jako je EEG a tak dále, zkoumat prostě nějaký objektivní parametry funkce toho mozku. Ale pak je ta perspektiva té první osoby, to znamená, že každý z nás je obdařen nějakou subjektivitou, nějakým vědomím, to znamená, že něco si myslíme, něco cítíme. A tradičně náboženské systémy třeba uvažovaly o nějaký dualitě, to znamená, že je hmota a duch. Materialisti, velmi zjednodušuju teďka, ale materialistická filozofie a dneska řada neurovědců velmi zjednodušeně předpokládá, že ta subjektivita je vysvětlitelná tím jednoduše, že naší mysl produkuje mozek a tím to hasne. Není tomu tak, nebo myslím, že tomu tak jednoduše není. To znamená, že mozek a tělo, bez něho bychom, ano, pokud teda nevěříme nebo nejsme stoupenci náboženské doktriny, bez těla a bez mozku bychom necítili, nevnímali a tak dále. Ale to, jakým způsobem ten hardware v uvozovkách, to tělo a mozek produkuje tu naši subjektivitu, to znamená to, že já cítím nějaký emoce, lásku, nenávist, požitek z umění a tak dále, je zásadní klíčová otázka, kolem který krouží prostě řada výzkumů v těch neurovědách. A jednoznačné řešení není, ale to třeba je, co nás teda v nejobecnějším slova smyslu zajímá, je, jak můžeme spojit, pokusit se propojit v nějakých experimentech obě vlastně typy dat. To znamená nějakou subjektivní výpověď, kterou nutně člověk sděluje prostřednictvím jazyka. To znamená, je to něco, co člověk namluví do diktafonu, napíše, co z něj nějaký psycholog vytěží, prostě do hlav nikomu nevidíme. Čili něco, co prostě reflex nebo stopy mýho prožitku, tvýho kohokoliv z nás, který jsou teda
nějakým způsobem vyjádřitelný, přeložený do slov. A jakým způsobem my tuhletu perspektivu té první osoby můžeme spojit s tou perspektivou té třetí osoby, toho objektivního zkoumání, to, co doopravdy zachytíme těma přístrojema. Já si to představuju tak, že prostě člověk sedí, má na hlavě nějaký stroj, prostě a vy mu ukazujete obraz a nějak jako se díváte na to, co se děje v tom mozku. Mě k tomu třeba napadlo, jestli jste to neskoušeli na toho člověka, který jako tvoří vlastně, na někoho jako dát mu tady ty věci na hlavu, vlastně jako sledovat, co se děje, když on vlastně jako maluje, jestli to je nějak podobný, nebo to není podobný. Ty přístrojové techniky jsou fascinující a stále se zdokonalují, ale mají své omezení, mají své limity. Jedna z nich je ta, že to, co je nejvíce používané, co je pro nás klíčové, je takzvaná funkční magnetická rezonance, což možná někdo z nás, z vás zná, možná někdo ležel v tom skeneru, což je v podstatě přístroj, který je schopen zaznamenat, teďka nechci do detailů, ale hemodynamickou reakci, to znamená krevní reakci, průtok krve mozkem v okamžiku, kdy mozek pracuje. To znamená, on nesnímá přímo tu aktivitu těch mozkových buněk, těch neuronů, ale ví se, že mezi tou aktivitou těch neuronů a tím, co krví, která protíká mozkem, je nějaký vlastně vztah a to ten přístroj je schopen snímat. Čili nepřímo podává nějaké svědectví teda o tom, jak mozek pracuje. Ten přístroj předpokládá, že se prostě lehnete do toho skeneru a není a v nejbližších 20-50 letech, já nevím, no za 50 let je hodně daleko, ale prostě není představit, že prostě to vyžaduje magnet, váží to několik tun, prostě není možný nasadit někomu tu přilbu, jo. Čili vlastně je třeba, a to je omezení té metody, že ten pokusný subjekt si lehne do toho tunelu a tam se mu promítá na obrazovku nějaký úkol, nebo do sluchátek dostává něco, ale je to umělý prostředí. Bohužel prostě není možný někomu nasadit na hlavu tu helmu a snímat ho vlastně v jeho přirozeném prostředí, kdy něco vytváří nebo kdy něco koná. U třeba záznamu z EEG, což je elektrická aktivita mozku, která proti té magnetické rezonanci zaznamenává děje, které jsou mnohem rychlejší v řádu stovek milisekund, ale zase prostorově méně precizovaný. Tam je to přenositelný, takže tam do určitý míry, co by o tom bylo možný uvažovat, ale prostě ty přístrojové metody stále mají svoje limity. My jsme se v rámci toho cyklu skautské vize, tak jsme se jednou bavili s Martinem Stránským, to je český, myslím, neurochirurg, nevím, jestli dokonce neznáte. Osobně ne. Vlastně jsme se bavili o tom, jak je pro člověka strašně důležitý se něco učit nebo nějak aktivně pracovat s mozkem, protože pak tam vznikají ty nový spoje mezi těma neuronama, to je můj laický pohled teda. A že třeba, když člověk tráví moc času na sociálních sítích, tak naopak prostě to ztrácí, nebo se to vytváří nějakým jedním směrem. A mě tomu napadá jedna taková věc vlastně ve vztahu k tomu, o čem se bavíme, jestli je možný jakoby tu schopnost třeba vnímat krásu nebo estetiku, jestli je možný se to jako naučit nějak, nebo průběžně učit, anebo jestli je to opravdu nějaký talent, který ten člověk prostě musí mít. Ne, to je výborná otázka. Samozřejmě to je věc, kterou je možný se naučit. Není nic jako bohem. Já v tomhle takhle ještě musím říct. Nechci úplně zavrhnout to, že každý z nás je k něčemu disponován prostě trochu lépe. Někdo si může říct, že od Boha, proč ne? Někdo bude hledat prostě vysvětlení v rovině genů geneticky, určitě. Prostě každý z nás, někdo má prostě od narození lepší výbavu pro nějakou třeba motoriku, bude lepším tanečníkem nebo lyžařem a ten druhý, kdyby prostě se zbláznil a trénoval a prostě hrál na piano 16 hodin denně, tak prostě se z něj nestane virtuos. Čili jsou určitě věci, které jsou skutečně od Boha nebo geneticky daný, nepochybně. Ale veliká část toho, co umíme a našich dovedností, a to začíná dovednostma skutečně dovednostma motorickýma přes dovednosti kognitivní, třeba to, jak teda chápeme umění, až třeba to, jak prostě někdo třeba má úžasný jazyk na druhý vín a tak dále, je věcí tréninku. A to, co je vlastně podkladem toho, je takzvaná synaptická plasticita, což velmi zjednodušeně řečeno, prostě každý z nás máme v mozku prostě, já nevím, 40-60 miliard nervových buněk, neuronů a ty nervové buňky jsou pospojené takzvanýma synapsema, těch je 10 na 15. A to spojení mezi těma nervovými buňkama se vyladuje tréninkem a aktivitou. Teď nechci tady do detailů, protože bychom tím klidně zabrali celý večer. Ostatně nejsem neurovědec, jsem pořád konzistorik, ale
Fakt je ten, že třeba od raného dětství, třeba ten překotný vývoj dítěte od batolete, když se naučí prostě mluvit, naučí se ty dovednosti, znamená, že skutečně se vyladuje ta synaptická plasticita. Ty synapse jsou modulovatelní prožitkem i v dospělosti. Takže bezesporu prostě to, čemu se věnujeme, velmi zjednodušeně teďka řečeno, ať už je to v poloze sportu, tance, prostě motorické aktivity nebo nějaké aktivity, které mají co dělat více s nějakým přemýšlením, s kognitivním a s kognitivní prací mozku a tak dále, do značné míry jak se vedou k tomu, že se i v dospělosti vylaďujou, modulujou, zesilujou ty synaptické spojení. A to je neurobiologický podklad toho. Čili ano, určitě. A i bez vlastně těchto neurovědních důkazů je běžný pozorování, bez řada psychologických studií, které ukázaly, že prostě pokud začnete chodit s dětma od malička třeba do muzea, je větší pravděpodobnost, že z nich vychováte někoho, koho zajímá umění. Problém ale je, když se tyhle poznatky nějak příliš jednoduše a přímočaře prostě aplikujou takovým tím prostě způsobem toho vychováme nového člověka. Jo. Takže třeba je klasický příklad z Ameriky, protože ten neurovědní boom trvá nějakých prostě 20 let a ty nový poznatky, ty synaptické plasticitě jsou známý 15-20 let. A vznikla velká kampaň, ještě myslím za před Obamou, za prezidenta George Bushe, snad ne federálně v některých státech, čtěte doma dětem, protože tím, že budou poslouchat teda to mluvené slova, tu literaturu, tak tím to bude mít příznivý vliv na jejich synaptickou plasticitu a je větší šance, že budou mít rádi literaturu a vyrostou z nich dobří lidé. Čili ta základní myšlenka může být správná, ale ta aplikace je málo kdy takhle přímočará, jo? Nebo čili asi ten úskok od té vědy do nějakého programu, nějakého sociálního inženýrství, to je příliš mnoho, je to příliš brutální a takhle to nefunguje. Ale jinak ano, umění a nejenom umění je prostě o tom, co se naučíme mít rádi a čemu jsme vystaveni a co prostě děláme rádi. Určitě. Ta dnešní doba je taková možná zvláštní, tak se o tom mluví, možná už je to skoro až takový mediální kliše, že ta doba je taková hodně roztříštěná, rychlá, jako by ti lidé ztráceli schopnost koncentrace na něco a přitom zároveň to umění asi vyžaduje nějaký čas, kdy na to hledíš, necháváš to na sebe působit, něco v tom hledáš. Já jsem se zeptal, jestli ty máš třeba nějaký takový jako způsob nebo prostě rituál, když se prostě ocitneš před nějakým obrazem, jo, prostě co vlastně jako děláš dostou k tomu obrazu, abys teda ho nějak zkusil jako nasát. Nebo nějak se jako nad tím zamyslet? Ne, já rituál nemám. A je to zase výborná otázka, která samozřejmě platí. Já jsem o tom psal už před 15 lety a teďka třeba ty výzkumy, které děláme zpětně, to teda teďka bude znít hezky, že se klubím, ale tomu dávají trochu zapravdu, že skutečně třeba tento povahatý vizuální zkušenosti, na kterou jsme vystaveni, to znamená to nepřetržitý bombardování nejrůznějšími médii a tak dále, vytváří u řady lidí takovou prostě neschopnost se soustředit a koncentrovat třeba na to umění. Ale já rituál nemám, ale vnímám to velmi silně s tím způsobem, že se přistihnu, že třeba přijdu na výstavu nebo do muzea, kam jsem se těšil, a prostě mám v hlavě nějaký starosti, který jako myslím na nějaký pracovní problémy nebo mě něčím rozčílili, prostě děti, nebo mám nějakou starost a cítím, že se nejsem schopen skoncentrovat a radši odejdu, prostě, protože vím, že prostě z toho umění, nebo že prostě pro mě to je pořád radost dívat se na ty obrazy. Já třeba nechodím moc do divadla, ale tím uměním nejenom, že se zabývám, pro mě je to radost, ale mnohokrát se mi stalo, nebo opakovaně, že skutečně, že někdy to nesedne a že prostě jsem natolik jako nesoustředěný a mentálně prostě myslím na jiné věci, že se vlastně přistihnu, že se koukám, ale nevnímám to tak, jak vím, že bych to mohl vnímat a pak radši se řeknu ne, tak prostě tak se přijdu podívat jinde, anebo třeba už tu výstavu znova neuvidím, ale prostě není to ono. Ale jako rituál na to nemám. Nikdy jsem neskoušel žádný prostě meditace, rituály, takže nemám, nevím, neumím se prostě automaticky sklidnit. A pokud doopravdy, což prostě mám nějaký zrovna v tu chvíli hlavu plnou starostí, tak jako vím, že to narušuje tu moji schopnost jako dívat se na to.
Tak o tom mluvíš, tak jsem si taky, občas se mi to stane, že člověk se ocitne v galerii a mám pocit, že to je možná docela nějaká běžná věc. Že vlastně místo toho, aby se člověk nejdřív podíval na ten obraz, nějak se vlastně podívá na ten popisek. A když ho to nezaujme, tak vlastně nějak to úplně třeba ty věci jako mine, nebo to úplně takový jako takový let's make ten, a pak ale třeba prostě najednou se podívat ten obraz a tam je, že ten Kristus na tom kříži. Mě by hrozně zajímalo, jestli máš, protože jsme vůbec ještě schopni nějakých takových jako opravdových emocí, že si jako představuji, jak vlastně na ty lidi to třeba působilo ve středověku, že tam najednou je zobrazený ten utrpený člověk, to musí být úplně hrozná jako rána, možná dneska, jako když se v médiích objeví fotka s malým chlapečkem, který je vyplavený z moře, tak to najednou probudí obrovské emoce. Jestli my jsme vlastně, jestli nejsme taková trochu už jako cynická společnost vůči těmhle těm věcem, jestli jsme schopni vůbec z těch třeba starých mistrech tohle najít ty původní emoce. No tak samozřejmě těžko, protože my jsme zvyklí, že pro nás tím běžným médiem jsou dneska nějaký mediální obrazy z televize, z internetu a tak dále, u kterých jsme s mnohem schopni spíše prožívat ty emoce nebo si nějak uvědomovat, když to prostě ten prožitek toho výtvarního díla není lidem běžný. A je to skutečně obrovský problém, protože sice statisticky návštěvnost muzeí je veliká a roste u nás, teda tak se udržuje na stejný úrovni mocné, ale v Americe všude ve světě roste. Ale ve skutečnosti většina těch návštěv jsou prostě davy turistů, který přijedou tím muzeem nějakým způsobem proběhnou. A já prostě, pro mě to je profesionální úchylka, to já rád přiznám. Já se často dívám stejně tak na ty lidi, jak se koukají na to umění, jako na to. A jistě je možný, že ty lidi, kteří se dívají na ten obraz nějak soustředěně, pozorně dlouho a asi je nějak oslavuje, ale pak je jasně vidět, že spousta lidí prostě tím jenom nějak rychle projde, prostě není schopna, aby je to dílo nějak oslovilo. To mimochodem se opět jako dotýká toho třeba, co teďka děláme. Zrovna dneska jsme měli takovou poradu s tím mým týmem, kde připravujeme vlastně nový, velmi rozsáhlý výzkum. A rozhodli jsme se, že který se týká přesně té emocionální odpovědi. A my jsme se rozhodli, že trošku se svezeme teda na té aktuální vlně, ale jak jsem říkal, nás nezajímají jenom umění, ale obrazy nebo zobrazení obecně. A začal jsme hovořit o tom, že uděláme takový velmi komplikovaný experiment, který teda skutečně by byl extrémně náročný, ale uvidíme, jestli to dokážeme. Který se bude zabývat právě tou reakcí na ty mediální obrazy té krize uprchlíků, o níž se tak mluví. Proč? Protože to je fenomén, který prostě je to příklad masového psychologického fenoménu, kde prostě spousta lidí, kteří normálně média nesledují, kteří najednou prostě jsou pohnutí k nějakému, mají nějaký názory, nějaký postoje, dokonce se můžou potom nějakým způsobem projevovat. Ty postoje, ty názory jsou ovlivňovány jejich emocionální reakcí. A ta emocionální reakce je do značné míry spouštěna, aktivovaná mediálníma reprezentacemi. To, co ty lidi vidí a slyší prostě v médiích, v televizi, na internetu a tak dále. Čili my jsme dneska začali zabývat takovým vlastně komplikovaným experimentem, jehož cílem by bylo pokusit se experimentálně ověřit, jakým způsobem právě vnímání těch mediálních reprezentací aktivuje tu emocionální odpověď psychologicky, neurálně. Jak jsem už říkal předtím, my to můžeme prostě pomocí nějakého interview, můžeme prostě identifikovat názory, postoje těch lidí a pak to můžeme prostě konfrontovat s tím, co vidíme, jak se aktivují třeba ty jednotlivé části mozku odpovědní za to emocionální zpracování. Čili ta emocionální odpověď. A jeden, uvažím o několika designech toho experimentu, na tom budeme ještě dlouho pracovat, a jedna z nich je právě ta, že bude nějaký kontrast mezi nějakýma emoce vzbuzujícíma obrazema z těch médií, které se vážou k té uprchlické krizi, a vedle toho budou podobné obrazy, třeba utrpení nebo nějaký jako lidský bolesti vzatý z umění. A bude nás zajímat třeba, do jaký míry teda ty postoje vůči té uprchlické krizi, vůči tomu, co všem teda všichni slyší, čtou a tak dále, předem modulují nebo modifikují vlastně tu odpověď na ty obrazy, jo, toho utrpení. Teď jsi zmínil to téma těch médií, žijeme ve světě, které je neuvěřitelně propojený, jako historicky bezprecedentně propojený. Často se mluví o tématu globalizace už jako velmi, velmi dlouho.
Existuje něco jako třeba globální umění, nějaký takový, taková univerzální věc, která najednou tím, že ten svět je tak propojený, je opravdu pronikla napříč všema kulturama? Globální umění je technický termín v kunsthistorii z poslední doby a je to v podstatě pokus označit to, že dneska skutečně vlastně ty dějiny umění, které byly dlouho europocentrický, to znamená zajímaly se tím, co vlastně umění, které vzniklo v Evropě, tak to dávno neplatí a dneska se prostě věnuje, nebo v těch progresivních centrech je snaha prostě vnímat teda to, jaký umění vzniká všude ve světě, už mimo ten euroamerický kánon, čili to, ten globální umění je skutečně vlastně technický termín, který se snaží vystihnout to, že to umění vzniká dneska v řadě center a velmi zajímavé věci vznikají prostě v Latinské Americe, na Předním východě prostě a tak dále. Čili globální ne v tom smyslu, že by bylo unifikovaný podobným způsobem, jako prostě neznamená to automaticky nějakou prostě unifikace, ale spíš vlastně vědomí ty rozrůzněnosti, ty mnohosti. Ty si, pokud se nepletu, tak si v podstatě začínal tím, že jsi studoval totiž čínskou kulturu, ne? No, sinologii. To mi připadalo vlastně tak jako mimořádně zajímavé, protože samozřejmě ta kultura v něčem nebo hleda s čem je prostě jakoby velmi odlišná. Má ta místní kultura, má to místní umění třeba nám co říct dneska. Prostě to co se studoval, je to něco prostě takového, že by mělo smysl tím významně jako zabývat, protože v Čechách je sbírka čínského umění. Myslím, že dlouho si dokonce spravoval, ty nějak si umění byl navázaný. Já jsem se tím skutečně, bylo to pro mě vlastně 15 let hlavní předmět mého odborného zájmu umění Číny, hlavně to staré čínské umění a vedle toho mě vždycky zajímala teorie umění. A pak jsem se rozhodl, že to opustím z pragmatického důvodu, protože bych se musel odstěhovat do Ameriky, což měl jsem nějaký pracovní nabídky, ale nechtěl jsem se tam natrvalo odstěhovat. Nebo žil jsem tam dost dlouho na to, abych pochopil, že nechci žít v Americe, protože tady vlastně v Čechách je to velmi obtížné zabývat se čínským uměním prostě z mnoha důvodů. Čili jsem to opustil, to pole. Je to pro mě pořád velká láska, ale prostě už v té oblasti nepublikuju, nejsem vědecky činný, ale samozřejmě, že ano. A i v tom současném umění Číny se odehrává spousta zajímavých věcí, prostě logicky, když si vezmeme, že vyjdeme z předpokladu, který je obhajitelný, že prostě v každé nějaké skupině lidí nebo národě je určitý procento lidí, kteří vytvářejí zajímavé umění. Prostě nás je 10 milionů a jich je miliarda, takže logicky toho zajímavého umění z Číny bude nkrát víc než toho zajímavého umění. Na druhou stranu to současné umění Číny je to trochu móda, prostě je to takový trochu přehřátá komodita, ale určitě tam vzniká nesmírné množství zajímavých věcí, které já se samozřejmě snažím sledovat, mám kamarády mezi čínskými umělci, ale není to teda předmět mýho odborného zájmu dneska. Asi někde jenom takový vyčet, to mi to přišlo jako taková perlička, vlastně mě to strašně zaujalo. Ty jsi psal nějakou práci na ty hlediny sochy, nějakou studii, dokonce jsi za ní byl nějak významně oceněn a pak si snad dostal příležitost se tam nějak mezi těma sochama procházet, jako tam, já nevím, jestli to přesně ta terakotová armáda, nebo jestli to nějaká ještě jiná věc, jsem si to úplně jakoby nepochopil, ale tam jsou asi nesmírný zážitek, se tam mezi tím takhle dostal. Tak jo, to je věc, která je mě osobně velmi blízká, protože já, když jsem začínal se zabývat tím čínským uměním v Národní galerii u doktora Lubora Hájka, který byl zakladatelem vlastně českých sbírek evropského umění, tak já jsem studoval tu sinologii samozřejmě za komunistů. A protože jsem teda z rodiny, která měla velmi valný kádrový profil, takže jsem se dostal na vysokou školu. A zatímco většina mých spolužáků, těch sinologů, byla určena k tomu, aby se z nich stali teda politologové a lidé, kteří jsou různě, tak mě bylo dovoleno právě tím, že jsem teda prostě kádrově nevyhovoval, abych se věnoval umění ve své diplomové práci. A tehdy mě doktor Hájek právě dal téma vlastně pro moji diplomku čínská hrobová plastika, kterou jsem se leta zabýval. A v roce 92 jsem získal grant z Gettyho nadace americký, hodně peněz, který mi umožnil vlastně cestovat několik měsíců po Číně do těch archeologických nalezišť a muzeí. A měl jsem možnost vlastně v době, kdy ta armáda sice už byla víc než 10 let vlastně objevená, ale stále ještě o ní vlastně bylo to relativně nový vědecký. Tak jsem měl možnost tam strávit vlastně pár dní a pak jsem o tom napsal nějaký prostě pár článků, které se stali s poměrně velkým ohlasem.
A už tehdy tam bylo vlastně to muzeum a já jsem cestoval, měl jsem takový papír z čínského ministerstva kultury, kde bylo teda potvrzeno, že jsem zahraniční badatel a ty muzea byly teda žádný, aby mě poskytli pomoc, takový velký rudý razítko tam bylo, což někde fungovalo a někde ne. A zrovna tady to příliš nefungovalo a teda bez nějakých velkých rozpaků se přiznám, že tam zafungoval úplatek a že já už nevím, kolik to bylo, 20 amerických dolarů, nebo za kolik mě dovolili vlastně 2 dny tam úplně vlastně samotnému chodit mezi po celém vlastně tom nalezišti, fotografovat, co jsem chtěl, prostě tam, kam normální turisty se vůbec nedostane, to bylo opravdu velký zážitek. Ty jsi nějakou docela poměrně dlouhou dobu působil v Národní galerii, jako kurátor nebo na dalších možná tam pozicích. Mě k tomu napadá jedna taková otázka, jak vnímáš vlastně vůbec význam v dnešní době galerii a muzeí nebo v realitě, kdy v podstatě většina toho, co třeba v té galerii se nachází, tak se dá najít na internetu nějakým, můžeš tam najít jako obrázek nebo tak. Jaký je dneska význam těch institucí? Protože to do jistý míry si představuju, že určitě v těch jakoby letech, které nejsou ještě tak dávno, to určitě byly to místo, kde se opravdu s tím uměním mohl potkat. Protože nikde jinde se vlastně najít nemohlo dneska, prostě, když to je takhle dostupný. Ne, to, že to umění je dostupné na internetu nebo v digitální podobě, to nehraje roli. To byla velká obava před 20 lety a třeba i velmi vlivné hlasy, velmi renomované se třeba báli toho a vzdorovali tomu, aby třeba muzea se vytvářely nějaké internetové prezentace umění. A byla ta obava, že lidi prostě se spokojí s tím zážitkem v tom digitálním. Tohle problém není, protože prostě každý, i kdo prostě nemá k tomu umění bližší vztah, tak nějak intuitivně chápe, že je rozdíl, jestli se dívá teda na obrazovku, nebo jestli se dívá na tu reálnou věc. Takže prostě ty muzea jsou hodně navštěvovány, ale problém je potom v tom, že když se pak ty lidi dostanou do toho muzea, tak často jim nějakým způsobem rychle projdou, prostě protečou, nejsou schopni se soustředit a tak dále, ale myslím, že vlastně minimum lidí, nebo není skutečně problém v tom, že by si mnoho lidí myslelo, že nějaká internetová nebo virtuální prezentace nahradí ty originály, to opravdu ne, takže v tomhle ohledu se ten význam těch muzeí nezměnil, prostě jsou to místa, kde je možný přijít k nějakému bezprostřednímu osobnímu styku a kontaktu s těmi uměleckými díly. Problém je pak, jestli ten kontakt a styk je nějakým způsobem teda hlubší, nebo jestli zůstane na té povrchní úrovni. Já pokud se teď nepletu, tak ty jsi jako kurátor připravoval nějakou výstavu v Rudolfínu. Jak probíhá taková příprava takovéhle věci? Já mám v podstatě tam vystavovat celá řada světových umělců. Jak třeba probíhá komunikace s těma lidma? To mi připadá strašně zajímavý. Jak vůbec se ty díla dokážeš dostat? Tak třeba ta poslední výstava, kterou jsem dělal, a pro mě třeba to, že občas dělám nějakou výstavu, je důležitý, protože pro mě to je způsob, jak vlastně se udržet nějaký kontakt živý s tím uměním, protože to znamená kompenzovat trochu jinak tu práci, která je hodně teoretická, nebo která je prostě v poloze toho experimentálního výzkumu. Ta poslední výstava, kterou jsem dělal pro galerii Rudolfínu, ten model, byla hodně náročná, protože tam byla řada skutečně velmi reprezentativních zahraničních umělců. A je to vždycky jednak teda o osobních kontaktech, jednak teda toho dotyčního kurátora a potom třeba i ředitele té galerie, v tomto případě Petr Nedoma má velmi dobrý kontakty. A jednak je musíte přesvědčit, že ta výstava je zajímavá, že by se měli chtít toho zúčastnit. A pak je to často o velmi komplikovaném dohadování těch detailů, třeba toho, jaká díla budou zapůjčena a tak dále. Takže třeba v tomhle případě jako vymyslet tu výstavu je jedna věc, ale pak skutečně, to si řekl velmi přesně, myslím, nebo si tím směrem mířil, že to dohadování je, no třeba to, já jsem to dělal právě před rokem a jenom konkrétní příklad třeba, v té výstavě jednou z klíčových postav je měl být a pak teda byl německý fotograf Thomas de Mann, což je slavná osobnost současného umění. Prostě měl výstavu všude po světě, prostě velmi renomovaný fotograf, který vytváří takový vlastně fotografie na základě trojrozměrných modelů, který staví.
A já jsem s ním 2 roky jednal o tom, že se účastní té výstavy, bude tam mít veliký prostě místo. Sešli jsme se opakovaně v Berlíně, prostě jednali jsme o tom. A když pak přišlo už teda těsně před rokem teda k tomu řešení, tak já jsem mu navrhl nějakou způsob instalace těch jeho děl a on odpověděl, že si myslel, že bude mít celý jeden sál pro sebe. Já jsem řekl, že to není možný, že tam bude prostě 11 autorů, že nemůže dostat ten sál a on se urazil. A řekl, že teda v tom případě ne a že prostě od té výstavy ustupuje. A to bylo vlastně 4 měsíce před zahájením té výstavy. Čili kdy ta výstava už byla postavená, sestavená a teďka nebylo vlastně způsobu, jak ho přesvědčit, že teda, jak mu vysvětlit, teda, že... No, takže prostě za cenu obrovských improvizací jsme nakonec teda našli nějaké řešení, které ještě šlo, čili jedna věc je mít nějakou ideu a představu, ale pak je to hodně o těch osobních kontaktech, jednání a přicházejí i tyhle momenty, samozřejmě i finanční, že třeba si vyberete nějaký dílo, který by bylo tak nákladný, třeba transport z Ameriky, že to prostě není možný, nebo ho nepůjčí to muzeum, nebo teda i takovýhle prostě osobní psychologický momenty. Čili je to hodně o nějakém teda vyjednávání, dohadování se. Hle, a stíháš v té záplavě teda toho současného umění, to se prostě vytváří všude, možná jako mraky, stíháš to nějak jako sledovat, nebo máš tam třeba nějaký jako systém, nebo co by si poradil člověku, který by se chtěl dneska orientovat v současném umění, jak k tomu nějak přistoupit? Já nemám systém, já se snažím stihnout to, co můžu a samozřejmě jsem si vědomý, že to je bezbřehý úkol, takže já se snažím maximálně prostě, co můžu, tak chodit na výstavy tady, pokud někde cestuju, tak v zahraničí, ale spousta věcí mě uteče prostě, protože se k tomu nedostanu, protože prostě mám, pracuji od rána do večera, mám rodinu, 2 malé děti, takže prostě logicky. A sleduju samozřejmě časopisy, občas si přečtu nějaký recenze na internetu, ale jsem si vědom, že spousta věcí mě uteče, takže třeba pro mě je třeba věc, která je pro mě dobrým korektivem, že moje třeba doktorandi, jedna moje doktorantka má vlastní soukromou galerii, jiná je velmi uznávanou kurátorkou, tak když se vidíme, tak jim řeknu, hele, tak řekni mi, jako, co by stálo za to vidět. Prostě člověk nemůže nasát jako všechny ty informace, takže prostě co ke mně dolehne, ptám se, ale fakt je, že prostě nejde to jinak. No. Spousta věcí bohužel mě uteče, prostě protože se to odehrává příliš mnoho a není možný to stihnout. Čili nějaká metoda jednoduchá není prostě. A máš v poslední době něco takového, kde jsi řekl, jako, že jsi tak jako rozšířil ty zorničky a řekl bys, to je teda prostě něco jako opravdu skutečně zásadního, co jsem teď spatřil prostě? Teďka, když se mě naposledy rozšířily zorničky, bylo v létě před měsícem vlastně v Itálii, kde jsme byli na dovolený. A já nemám už moc času na to starší umění, takže a byli jsme na východním pobřeží u moře a vždycky jsme každý den jezdili po nějakých městech a byl jsem poprvé v Urbínu, což je takový vlastně středověký nebo renesanční město v Gubiu. A já třeba se nezabývám architekturou vůbec ne, prostě nemám na to čas, neumím to, jsem laikem, naprosto co se týče architektury jsem laikem. A o to víc třeba, když jsem teď prostě při takovýhle příležitosti, když cestuju, najednou jsem prostě viděl ty renesanční paláce, tak mi z toho opravdu ty zorničky vystoupily. Taky proto, že se tím nezabývám odborně, že si na to nemusím vytvářet nějaký svůj vlastní názor, že se skutečně můžu koukat jenom teda těma očima toho vlastně turisty a obdivovat to, nebo poučenýho turisty. Já si přesně jsem trochu zkušenější divák než běžný divák a to bylo poslední skutečně velký zážitek, který jsem měl. A teď mám položil ještě jednu otázku, pak by nám třeba rád prostory vám, byste mě chtěli něco zeptat. Tady vášky. Ta otázka ještě mě zajímá, jestli je vlastně v Čechách něco, co by mělo nějakým smyslem jako světový parametr, jestli tady vidíš něco v té oblasti umění, co by opravdu bylo takový jako světově oslovující, nebo prostě pronikalo to někam daleko za české hranice? To je velmi těžká otázka, o který nechci uhýbat, ale velmi jednoduše, co to je světový parametr. Jedna věc je, co vzbudí i mezinárodně zájem, čemu se dostane pozornosti, co pronikne do nějakého mezinárodního povědomí toho uměleckého světa, a druhá věc je nějaká kvalita nebo hodnota.
ten pojem kvality nebo hodnoty je takový staromódní, leckdo se mu vyhýbá, já si myslím, že to je chyba. Prostě mojí, já jsem historik umění a mojí povinností je prostě od toho neuhýbat a říct, ně, já si myslím, že prostě tohle je kvalitní a hodnotní a tohle, že je prostě, teď mě napadá z prostý slovo, že to prostě za to nestojí. To znamená vytvářet nějakou vlastně hierarchii toho, co je důležitý a co ne. A fakt je ten, že prostě bohužel v tom mezinárodním výtvarném provozu díky marketingu, díky reklamě, díky prostě komerčnímu tlaku mluví se o věcech a prostě světovou událostí se stane věc, která prostě hodnotná naprosto není. A když mám říct konkrétní příklad, jo, třeba existuje cosi jako žebříček top 100 českých umělců, na kterém notabene pracuje moje, který spoluvytváří moje doktorantka, což je vynikající mladá kurátorka, neobyčejně prostě chytrá a schopná. A ten žebříček má svou logiku, protože vzniká primárně pro orientaci lidí, kteří třeba chtějí utratit nějaké peníze v umění pro nějaké investory. Ale zohledňuje to, jak ten umělec vystavoval v posledním roce nebo 5 letech ve světě, za kolik peněz prodal umění a tak dále. A na prvních místech jsou umělci, kteří jsou rozhodně zajímaví a dobří. Ale třeba ty, kteří mě oslovují, kteří považují zajímaví, jsou na 70., 90. místě, no vůbec v tom žebříčku nejsou. Jo, čili je to opravdu otázka, nevím, jestli to platí obecně, já teďka nechci úplně improvizovat, asi v tom fotbale asi přece jenom platí, prostě kdo se strefí do té branky, prostě tak je dobré, jo. Ale v tom umění je skutečně jedna věc, je to otázka nastavení prostě kritérií. A zdali měříme, zdali je skutečně tím kritériem teda toho, že se dostanu na Bienále do Benátkách a prodám za tolik a tak dále. A nebo teda, jestli jsem méně mediálně viditelný, mám prostě méně se o mě píše a je tam prostě něco hlubšího. Čili to kritérium vlastně, je to velmi složité, je to o tom, jaký kritérium doopravdy zvolíme. Jo? Neznamená to, že když jsem teda slavným umělcem, že jsem skutečně umělcem, který bude slavný za 5 nebo 10 let. Jo. Prostě já tady, ale já se toho nebojím, jo, zase abych se neskovával jenom za nějaký ty prostě pro mě lidé, klidně to řeknu takhle otevřeně, o kterých se mluví, který každý si vzpomene, prostě David Černý, Jiří David. Pro mě to jsou efemérní věci, triviální vlastně, nezajímavý, který pro umění mají minimální přínos a přesto se o nich mluví, prostě dělají se s těma interview do novin, do časopisů a tak dále. Popularita jedna věc, kvalita, hodnota druhá věc. Občas se to protne samozřejmě, někdy se to protne, zaplať pánbu, ale velmi často to zůstane prostě odděleno. Díky moc. Tak jo, máme nějakou otázku ještě? Vše vlastně. Já bych se zapýtal, když jste hovoril o té kvalitě, že jak by si to definoval, alebo keď nejaký laik, že ako by si mal predstaviť, že čo bude to kvalitné dielo a čo bude proste nejaký ten šunt? Já si myslím, že ta kvalita je zase věcí konsenzu, že to prostě, samozřejmě, ta kvalita pro tebe jako pro diváka nemusí být podstatná. Prostě tobě se líbí obraz a promlouvá k tobě a zaplať pánbu, jo. Čili klidně si můžu představit situaci, že přijdeš na výstavu obrazu Karla Gotta, což mimochodem bylo, nebo on maluje, mistr maluje. A Slavíky. Pro mě, já jsem tu výstavu, věděl jsem teda jenom na internetu, pro mě to není samozřejmě kvalitní nebo umění, ale pokud to někoho oslovuje, no si v tom zaplať pánbu, já mu to vůbec neberu a chraň pánbu, abych já jako historik umění se vyvyšoval a říkal, ty nemáš žádný vkus, tobě se líbí Karel Gott, čili jeden se. Ale čili ta věc té kvality, je to opět věc nějakého konsenzu a ten konsenzus bohužel se musí prostě opírat teda o mínění někoho, kdo v tom oboru má prostě, je to subjektivní, ta kvalita vždycky bude subjektivní, není nějaký, nebo těžko dospěje k nějaký objektivní hodnoty, ale stejně tak prostě jako někdo posuzuje, kdo prostě to má nakoukáno, já nevím, když krasobruslaři tančí a boduje je a someliéři prostě ochutnávají víno a posuzují kvalitu vína, tak i kvalita toho uměleckého díla. Pro mě osobně je v tom
kvalita předpokládá dvě věci. Aby to bylo, aby mě to nějakým způsobem vizuálně upoutalo, aby to prostě pro mě, abych se na to díval, aby to ty oči nějakým způsobem přitáhlo a současně, a nebo aby v tom byla nějaká myšlenka. Pokud tam není ani to, tak, tak prostě nikoliv. Ale ta kvalita vždycky bude otázkou nějakého prostě konsenzu, teda nějaký prostě komunity odborníků nebo skupiny lidí, kteří teda jsou proto trénovaní a vycvičení. Ale pokud se ti líbí, nebo pokud se komukoliv, co si líbí, co, o čem teda ti ostatní řeknou, je to nekvalitní, tak v pořádku. Důležitý je teda, aby to tvarné dílo nějakým způsobem promlouvalo. Pak je samozřejmě ano, pak se dostaneme ale do toho opačného extrému, že prostě spoustě lidí se líbí a rádo se dívá teda opravdu na kýč nebo na nějaký telenovely, kde o kvalitě mluvit vůbec nemůžeme, ano, to je odvrácená strana, bohužel. Díky. Byla zmínka o tom, že jsi studoval vlastně i třeba umění východu a říkala jsem si, že to je tak trošku jiná kultura, kterou člověk úplně z naší kultury těžko pochopí, že nejdřív musí porozumět té kultuře. A zajímalo by mě, jak je to s vnímáním právě umění, kdy já jsem prostě v tom euroamerickém modelu vychovaná, kdy jsem prošla si sice výtvarnou výchovou, vzdělávala jsem se, ale přesně byla to ta výtvarná výchova, která mě směřovala na to umění zdejší a v zásadě stejně kultura mě vychovala nějakým tímhle způsobem. Jakým způsobem může člověk vlastně porozumět tý, tomu výtvarnému umění jiné kultury, protože prostě já si myslím, že tomu nejsem schopná vůbec porozumět. Když jsem udělala ty čínský nebo japonský obrazy, tak já tam cítím obrovský odstup, protože já vlastně nevím, co tam mám vidět. Jasně. Děkuju, to je výborná otázka, těžká otázka. Já jsem o tomhle problému hodně psal. Jednoduše řečeno je to tak, že myslím si, že to je tak, že obecně při vnímání toho umění samozřejmě záleží na tom, na nějakých znalostech těch konvencí, znalostí, prostě znalostech, které si do toho přinášíme. A je prostě banální pravda, že to evropský nebo západní umění je nám prostě bližší. Už třeba proto, že když prostě se postavíš před obraz čínský krajina malby a tam je nějaký nápis kolofon, tak prostě běžný divák si to neumí přečíst a tak dále, nezná ty zobrazující konvence, tam prostě jiný perspektivy a tak dále. Čili to je banální pravda, že vždycky nějaká znalost těch kulturních konvencí nám určitě pomáhá k tomu, nebo máme k tomu blíž. Ale já jsem vlastně celý nebo dlouhou dobu jsem bojoval teda proti, nebo vlastně jsem říkal, co si přesně opačného, a vlastně jsem argumentoval proti řadě kolegů, sinologů nebo orientalistů, kteří vycházeli z opačné premisy a vlastně tvrdí, někdy otevřeně, někdy spíš tak jako v podtextu, že napřed je třeba vlastně pochopit nějakou esenci té kultury, nadýchat jí, vstřebat jí do sebe prostě. A to samozřejmě umím jenom já, ten sinolog nebo ten japanolog, já jsem to prostě leta studoval, naučil jsem se ten jazyk, byl jsem tam, v lepším případě jsem se ještě oženil s Japonkou nebo s Číňankou prostě. To znamená, poznal jsem tu kulturu, pronikla mě do dřeně. A teď teprve já jsem pronikl k esenci té kultury a umím ji nějakým způsobem pochopit a porozumět. A proti tomu já jsem vždycky bojoval, protože třeba ty zajímavý teoretický pohled z dějin umění tvrdí nebo říkají zcela oprávněně, že výtvarné umění vždycky vzniká v nějakém konkrétním kontextu. A ten kontext je mnohem detailnější nebo mnohem specifičtější, než jenom to binární dělení východ, západ, Čína, Evropa. To znamená, když si to vezmeme jednoduše, že prostě umění třeba italské renesance, italského quattrocenta, zdánlivě a i pragmaticky je nám o něco málo blíž než ten čínský obraz, ale ve skutečnosti jsme tomu stejně daleko. Prostě dělí nás od toho 5 nebo 6 staletí, nemáme už tu víru, nevíme vůbec, prostě nežijeme ten mentální svět těch lidí, nechápeme ho. Totéž ale třeba i o umění evropské české moderny 19. století. Mluvíme stejným jazykem jako ty lidi, to je pravda. Žijeme na stejném prostoru, ale prostě ten kulturní kontext je pryč, mimo, daleko, vzdálený. Čili je to otázka, není to ten rozdíl, není kvalitativní, ale kvantitativní. Prostě ta Čína je dál,
je vzdálenější, cizejší, než je třeba evropská renesance, nebo než je český baroko. Ale není to rozdíl zásadní, není to buď a nebo, jo. Čili vždycky platí samozřejmě, že když já něco o tom prostředí vím, kde to umělecké dílo fungovalo, kde vzniklo, když znám ten jazyk, když si umím přečíst třeba něco k tomu uměleckému dílu a tak dále, tak mi to pomáhá určitě. Ale vždycky bych měl vlastně mít na paměti, že jsem, pokud je to nějaký dílo teda z minulých dob a stačí, prostě bylo 50 let starý, že vlastně je z jiný kultury, z minulosti. A fakt teda, že je z Číny a že je 800 let starý, to činí obtížnější, těžší prostě tu propast překonat, ale protože neumím čínsky nebo japonsky a nestudoval jsem sinologii nebo japonologii a nebyl jsem v Číně, tak pro Krista Pána by mě to nemělo, jako neměl by cítit a priori nějakou prostě nedostatečnost nebo neměl bych se bát, že jako něco si z toho obrazu prostě odnesu, jo? Čili já jsem vždycky bojoval teda proti té představě, že napřed musím proniknout k nějaký esenci té kultury, abych potom teda mohl být osloven čínským uměním. Fakt si myslím, že to tak není. Co otázku dvě? Já bych se ptal, jestli se nějak markantně liší, třeba když si zkoumám nějaký konkrétní čínský díl, jestli se nějak markantně liší pohled tvůj jako Evropana a pohled nějakého kunsthistorika čínského, nebo právě člověka, který taky má teda ten odstup 800 let, ale nemá tak snad nějaký odstup nějaký kulturní nebo jazykový. No ano, já třeba vlastně tím, čím já jsem se zabýval jako speciálně, co bylo předmětem mý vědecký práce v tom umění Číně, bylo starověký umění Číně, třeba ty bronze pohřební figury a třeba ten tradiční čínský vlastně čínský bádání třeba o těch rituálních bronzových nádobách bylo hodně vlastně vnímalo jako nějaký historický dokument, oni často nesou nějaký nápisy, čili bylo to takový ten vlastně představa, že je možné nějakým způsobem rozluštit, vlastně dešifrovat, vnímat je jako nějaký vlastně doklad historie, když to třeba to, co mě, ale je to i řadu mých kolegů na západě nejvíc zajímalo, byla nějaká třeba sociální role v rituálu a tak dále, čili jako určitě se dá říct, že tam jsou nějaké odlišnosti v tom vnímání, to je pravda. Jestli můžu doplnit, do jaké míry je ta tvoje práce důležitá pro nás, aby jsme pochopili něco odlišného. Ale pak třeba právě protičně tak odlišný není, tak jestli třeba se publikoval i tam. Já jsem v čínštině nepublikoval a je to, já jsem publikoval v angličtině a je to o tom, že vlastně ten mezinárodní bádání se odehrává dneska v dějinách umění stejně jako jiné v angličtině. A vedle toho existuje samozřejmě, ty Číňani mají svoji vlastní jakoby domácí teda tradici bádání, která dneska ty špičkový čínský badatel samozřejmě participují na tom mezinárodním badatelském nějakým provozu, u mě anglicky publikují v angličtině, ale vedle toho je vlastně paralelní, jako logicky, je to obří země s tisícletou tradicí, tak tam existuje vlastně paralelní domácí diskurs, který se odehrává kompletně v čínštině, nereflektuje nebo moc se nezabývá tím, co se děje na západě, často až samozřejmě s takovým, jak logicky je to takový ten prostě moment toho velkého národa, podobně jako mají třeba Rusové, že my víme nejlíp, co jsme sami udělali. Ale ty nejlepší čínští badatelé samozřejmě jako jezdí na světové kongresy, publikují v angličtině, čili se účastní toho mezinárodního diskurzu. Moc, já možná ještě tak jako závěrem a třeba pak nějakou otázku, ještě zběre čas, nebo třeba až skončíme, tak si můžeme dát sklenku a povídat se ještě chvíli. Zároveň bych se chtěl dostat ještě možná úplně rychle tomu tématu toho scoutingu. Jasně. Já si tím scoutingem jako prošel. A mě vlastně, možná to tvoje zkušenost s tím trochu jako zajímá, jo? Jestli vlastně to bylo možná prostředí, který tě v něčem třeba ovlivnilo tímhle směrem, nebo vůbec ne, naopak. Ne, myslím, že profesně ne. Já jsem jenom teda úplně fakticky, já jsem vlastně jako devítiletý vstoupil do scoutu na jaře 1970 a složil jsem ještě odčátkej slib v červnu 1970. A pak někdy v září 70 v rámci nastupující normalizace zakázali scout, takže já jsem už ani jako nesliboval jako scout. Ale já jsem vstoupil do 5. dílu vodních scoutů
a ten náš vedoucí Medvěd, se mu podařilo vlastně transformovat ten oddíl pod, což myslím, že bylo víc takových případů, pod tělovýchovnou jednotu Slovan Praha, aby jsme pokračovali potom nepřetržitě dál. A vděčím tomu za strašně mnoho, vlastně těžko bych i nad tím jako měl nějakou reflexi, ale myslím si, že až jako profesionálně mě to neovlivnilo nějak, to ne, jako dalo mě to spoustu jiných věcí do života, ale myslím si, že jako co se týče jako nějaký volby toho, čím se budu zabývat, že to mě nějak, myslím, vlastně ostatně prostě z těch kamarádů nebo lidí, kteří tam, s kterými jsme tam tehdy byli a kteří jsme spolu prošli, každý z nás dělá něco jiného, jako v tomhle hledu to bylo otevřené prostředí. Já možná teda přesto se vlastně zeptám, jestli skautský hnutí je nějakým smyslu jako výchovní hnutí, proces, formování mladého člověka, ten oddíl třeba byl legální, jak, jakou vlastně přikládáš důležitost estetické výchovy v té formaci toho mladého člověka? Protože to je jako něco jako důležitá věc. No, samozřejmě, že je to důležitá věc, ale já si myslím, že to, co už jsme o tom dneska mluvili, že je to otázka prostě nechat se vystavit nějakým vlivům. A to znamená prostě číst, prostě chodit do divadla, poslouchat muziku a dívat se na umění. A samozřejmě, ale ten problém nemůže řešit primárně skaut, to je primárně otázka rodiny, na druhém místě asi školy a na třetím místě teda možná toho skautu. A já potom těžko se mě o tom mluví, nebo spíš teda tady poprvé za celý ten večer bych prostě byl opatrný s tím, co říkám. Jak říkám, já mám dvě malé děti a bojuju prostě s tím, že samozřejmě jako jsou ovlivněný tím, že si baví se koukat na televizi a začínají se koukat na počítače a kladu si otázku, nebo bavíme se se ženou o tom, jak zařídit vlastně to, aby jsme byli schopni, a to je samozřejmě, se snažíme vodit na výstavy a tak dále. Čili ten problém je vždycky krajně obtížná věc a jedna věc je rodina, druhá věc je škola. Samozřejmě tady, já nejsem přesně, samozřejmě nevím do detailu, jaký jsou dneska třeba výchovní programy osnovy na základních školách, ale myslím, že je velká chyba třeba, že se zrušila, nebo pokud vím, tak jenom je v podobě nějaký dobrovolního předmětu, nějaká prostě kreslení, estetická výchova. Prostě protože kde jinde to ty děti mají, když to řeknu lapidárně, napadat, že jo? Ještě vlastně, co jsem se chtěl zeptat, jestli máš pocit, že pro takovýto estetický cítění může být v zásadě jako důležitý setkání se s nějakýma, ve větší míře s nějakýma takovým jako přirozenýma prožitkama. Vlastně, naprosto zásadní. Když jsi prostě v tom lese a může vidět východ slunce, tak je to obrovský estetický zážitek. Jo, když můžeš vidět hvězdy, tak je to obrovský estetický zážitek. Přesně. Děkuju a ano. To jsem měl říct a na to jsem zapomněl, to si přesně řekl, že ano. Že skutečně prostě to estetické vnímání, a já o tom třeba často mluvím se svýma studentama, že jedna věc jsou teda ty lidma vytvořený objekty, ale prostě ten prožitek, tu schopnost dívat se, vnímat, vůbec vnímat, že si člověk může dopřát a měl by se dopřát prostě s tím, co se mu nabízí, nebo co si může přivodit prostě mimo galerie, mimo zdi nějakých muzeí, mimo zdi nějakých koncertních hal. A tady asi ten scouting, který může napomoct v tom, teda, že vůbec ty děti dostane prostě ven na nějaký výlety, na nějaký prostě putování, výpravy. My jsme každou sobotu a neděli chodili. Já si nepamatuju, to nebylo tak, že by jsme se programově koukali na hvězdy, nebo že by jsme programově se dívali na západ slunce, to rozhodně ne. Ale věřím tomu, že se to tam nějak nastřádalo prostě. Nebylo to tak, že by prostě jsme říkali, teď budeme kontemplovat prostě tu krásu té krajiny. To rozhodně tak nebylo, jo. Ale věřím, že se to nějak prostě nastřádalo, to, že jsme byli prostě 40 víkendů z roku, že jsme někde byli, prostě chodili. Čili určitě ano, tohle ano, to je strašně důležitá věc. Že samozřejmě pokud někdo má tu schopnost se vizuálně, nebo prostě jak to vnímání, nejenom vizuální, těšit, nebo občas vnímat krásu někde toho, prostě co je v tom přírodě nebo v tom veřejném prostranství, tak se to zúročí v okamžiku, kdy vnímá to umění a obráceně. Já ti moc děkuju, ta hodinka tak hrozně jako příjemně uplynula a já bych teda zkusil položit takovou úplně závěrečnou otázku, kterou mi pokládáme vlastně všem našim hostům. Ten cyklus se jmenuje Skautská vize. Co by si vlastně na základě té svojí zkušenosti se scoutingem, ale třeba i na základě té své profese popřál scoutům do příštích 10 let?
To je nejtěžší otázka. Já jsem tušil, že takovou otázku dostanu a nějak jsem se na ní nepřipravoval. Je to nejtěžší otázka. Já bych asi to jediné, co si myslím, nebo to nejdůležitější, je, aby prostě bylo dost dětí, který do toho skautu vstoupějí, který tam zpravidla přihlásí rodiče, já se chystám přihlásit svoji dceru do skautu, ale který si z toho něco odnesou. A myslím si, že to mají ty dnešní děti těžší paradoxně než naše generace. Prostě. Mně bylo 9 let, když jsem vstoupil do toho skautu a 10 let. A měli jsme doma televizi a chodilo se do kina. Prostě neexistovalo nic jiného, samozřejmě knihy. A já, o tom jsme nemluvili, ale já skutečně považuji za... Já to nevnímám, jako nevymezuju se vůči tomu negativně, prostě tak to je, nikdo to nezmění. Ale skutečnost, že všichni, každý z nás, prostě včetně těch malých dětí, prostě od rána do večera koukáme do těch obrazovek a žijeme zčásti prostě v tom virtuálním prostředí, že ta schopnost, logicky schopnost těch dětí odnést si něco, nějaký poutavý zážitek z toho, že prostě pro ně je připravená nějaká hra, prostě, že jsou venku v přírodě a tak dále, je či, že to mají těžší, než jsme to měli my. Čili asi to jediný nebo to nejdůležitější, co můžu přát skautům a skautingu, je to, aby co nejvíc dětí, kteří do toho skautu přijdou, aby co nejdéle vydrželi prostě do té doby, než je začnou zajímat holky a kluci a prostě všechny ty lákadla teda toho vnějšího světa a aby tam našli co nejvíc nějakých prostě prožitků, který budou jiný než teda ty prožitky, které jim poskytují ty displeje a to jim ty obrazovky. Kámo, díky, to byl Ladislav Kessner, Váška. Díky, že jste dneska dorazili, že jste tady pobyli s námi, že neprchejte, já myslím, že se Váška nechá přemluvit k tomu, že se třeba dáme ještě sklenku. Jo. Prostě ta kapacita toho vzduchu tady prostě je omezená, takže se to vždycky tak za tu hodinku a půl vydýchá, takže určitě neprchejte, užijte si večer a přijďte někdy ještě jindy 19. října, tady právě bude ten romantíc, takže zase to můžeme nahlídnout z jiné strany, kde oni to umění vidí. A 22. bych vám chtěl doporučit, tady bude mluvit s Denny Kudrna, což je hrozně zajímavý ekonom ze Salzburské univerzity a bude tady mluvit na téma, nebo je to první večer z takového nového cyklu, který tady budeme podnikat, který se bude věnovat vztahu současných lidí k hodnotě, k tomu, jak vlastně vzniká hodnota peněz, v jakém smyslu, co to je vlastně, proč tomu nějakou hodnotu přisuzujeme, proč vůbec potřebujeme peníze, co jsou to kryptoměny a podobně. A právě ten první večer začne s Denny Kudrna na téma, komu vlastně dluží Řecko, že to jsou takový zvláštní jako pojmy, se kterým všichni operují, vlastně tomu nikdo moc nerozumí, tak nám přišlo zajímavé se snažit tomu porozumět. V listopadu tady pak bude Jan Sokol vlastně na téma, jestli vůbec potřebujeme peníze, a pak to bude tak nějak jako pokračovat, takže určitě moc děkujeme, že jste dneska přišli a užijte si ještě večer, určitě neprchejte. Tady koukám na tu Helenu Ilnerovou, protože její děti obě chodily taky k nám do pětky. A ona občas, protože tam kromě těch hlavních vedoucí byla ještě taková jako skupina, prostě který příležitostně, a ona občas se účastnila nějakých těch, čili já ji znám teda od jako 12 let, vůbec jsem nevěděl, že je vědkyně, že jo, a prostě nám se někde potkali, tak jsme na to vzpomínali. A je skvělá ženská, mám vůbec jo, jo, jo. Holinka, která jsem pletu. Jo, jo, jo. A ona je taková právě jedna z patronek našeho skautského institutu a ona je neskutečná, ona vždycky sem přiletí na kole, že jo, strany. Jo, jo, jo. Ona je boží, no. Je skvělá. Já se těším, že se to přečtu, jestli tam bude někdo zda, koho znám. Tak jo, tak já to tak prostě, pojďme si dát něco pití, ne?